Takže čauky lidi, zdraví vás Monster na serveru na Minecraft. Hraje tady i Telmík a Playboy. Kdybyste nevěděli, tak se podívejte do popisu, tam budou jejich YouTube účty. Laco. Jsou tu kity, takže si nějaký dám. Kit armor. Teď jak tam byly ty ostatní. Kit. Ne. Kit fot. Kit. Tools. Tak, máme brněníčko. Jídelko. Mám trochu rýmu. Jen tak je to pěkné. Takže můžeme si jít postavit někde do domeček. Takže warp. Louka. Tu je noc. Nemáme nějaký kameny tady. Takže jsme si nepřečetli pravidla, takže vítej na serveru na supercraft.cz, základní info. Web tohoto serveru je supercraft.cu, kde se dozví všechny informace na návody, ať pokud chceš mít výhody. Já nechci. Půjdeme kterým směrem? Tam. Mám bydlí Telmík, takže budeme bydlet někde u Telmíka. A Telmík bydlí s Playboyem. A Creeper. Creeper. Cripple. Cripple, pojď sem. Cripple. Bouchl. Skaleťák. Hubeňour. Wow! Hraju na... Je to 7 na 1.6.2, takže nemůžu mít skin. IP vám dám do popisku videa. Můžete si tady vždycky zahrát. Wow. Dechni. Creeper v baráku. Teď. Pavouk. Pavouk. Nestáším pavouky. A skeletony nejvíc. Jo, den. Hořte. Hořte. On má enchantovaný luk, tak po něm jdu. Ne, nechoď do vody. Jeli to. Jo, něco jsem dostal, kost. No to je super. O, skvít. Takže někde si tady postavíme domeček. Tak, se napopáme. Tam bydlí Telmík, takže už jsme blízko. Jinak Telmík bude dělat tutoriál, jak si stáhnout 1.6.2 na Minecraft 1.6.2. Už jsme tady je divno. Blbost. Počkejte, ten mi píše asi Playboy. Škoda. Nechce se mnou natáčet. Takže si radši vypnu Skype. Ježíši Maria! Neotravuj na Skypeu. Už natáčím. Můžeš se přidat. Takže možná přidveme Playboyka. Playboy. Co to je? Sklo. Bereme domů. Ne. Neumím parkour. Jo, už. Už mi píše. Ne. Škoda, moďa. Tam byli Soxil. Teda už ne, on odešel z tohohle serveru. Lukaka. Jaký Lukaka, to by
domeček Lukaka, tady bydlí Telmík, tam bydlí Soxil, který už to nehraje. Takže jako by tam nebydlí. On tu začal hrát a hned přestal. Je Telmík doma? Jo, je doma, Telmík je doma. Telmík je doma. Telmík, ahoj. Ahoj. Papa. Dobrý den. Pozdrav. Do videjka. Už píše, čauky, banáni, ovocné druhy a pomeranče. Zdraví vás Telmík. Cav. Časte se. Všichni u vás zdraví. Tady čusky, busky, banáni, hrušky a pomeranče. Tady byli Soxil. Foupeme se k němu, jestli nemá resku. Má tu resku. Soxil, CZ. Takže my si můžeme udělat domeček někde. Tady, ne, tady má Soxil pořád dres asi. Tak tady někde u Telmíka. Poblíž Telmíka budeme bydlet. Tak, tu. Chtěl like pavouku. Koupeme si nějaký strom. Napište mi do toho, jak se tomu říká, do komentu mi napište, jestli mám natáčet single player, nebo jakou hru mám natáčet. Já vám tam odepíšu, ano, ne. Si postavíme barák. Akorát nevím z čeho docela. No tak málo dřeva. 52, tak to bylo rychlý. Ne! Tak, nejdu ještě dřevo. Takže první si uděláme resku. Takže to uděláme někde tady. Poblíž Soxila. Mezi Soxilem a mezi Gitero Rose. Tak. Pavouka zabijem. Už jsme měli stringis. Jak už jsem říkal, tak hraju na 1.6.2, takže tu jsou koberce, koně a tak. A moc byste mi pomohli, kdybyste mi napsali do komentářů, protože já už tak hodně dlouho nehraju 1.6. Minecraft, teď jsem i začal hrát. Tak mi napište, jak ochočit koně, protože jsem zkoušel jablko, všechno a nejde to. Díky. A tak, reska. Já nemám dřevěnou sekerku. Tak, tady bude návod, jak udělat dresku. Taky tyčky. Tak to. Takže teď se jdeme prokopat pod zem. Teď to nastavím set home. Home set. Set home. Home. Fat. Kamenný krumpáčik. Takže se prokopeme někde hodně hluboko. Tak, dělej. Takhle vysoko. Prokopeme se do 40. Aspoň, nebo do 35. To je 35. Železo. Tyjo. První díl asi bude nudný. Jako jenom stavění, hledání místa na domov. Takže home. Kde jsem měl tu díru? Takže tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dej se takhle dáme nahoru. Co máme třeba kameny. Jdeme nahoru.
A pak skočíme dolů tam potom. Nebo ne, já to radši vykopu. Ještě trochu. A tady dáme další bod. Dal jsem dole bod? Jo, dal. Res... Kreaty. Ty. Ty. Monstrou. Oblast koliguje s rezidencí Soxil? Cože? Ne! Rychle. Rychle, home. Umím angličtinu, nebojte se. Je to home. Jsem dobrý. Jak tu jsem v Soxilově? Tady nemá Soxil domek. Trochu. Trofil. Počkat. Však Soxil má až tady pozemek. Počkat, on to má tady. Někde. No, a já to mám. Někde, kde to je? Tady. Takže jedeme někde jinde. Moje kameny jsou. Kde bych? Moje kameny jsou pryč, tak bych to řekl. Takže vykopat a jdeme někde jinde. Až si najdeme místo, tak ukončíme tento díl, protože to bylo docela, už je to dlouhý, se mi zdá. A uděláme si domek. Podzemí. Ne. Jo. Ne. Na stromě. Jo. Chtějí. Ne, nechtějí. Takže, teď nevím. Podzemí. Dobře, takže podzemí. Jdeme pod podzemí. Tady trochu vykopu. Tady se zaděláme, aby nás nikdo nenašel. Tu je tma, jak někde. Jak v pytli. Damia! Moje kočka, počkejte. Omlouvám se, moje kočka pochcela peřiny a byla u mě v pokoji. Aby mi nepochcela i teď. Je noc.